Tento film je věnován mužům v sedlech, co jsou už v nebi. Památce hrdinů prérie, kteří měli raději whisky než Coca-Colu. Whisky a duchové. Konečně dorazil do Ameriky. Císař Napoleon, muž, který si podvanil půlku Evropy, tomuto zázračnému léku dal své jméno. Učiněný zázrak! Zatočí se všemi vašimi potížemi. Zázračná císařská medicína léčí vředy, játra, žlučník, kožní onemocnění, překyselení žaludku, není to špatný. Zkuste to, šerife, chutná jako whisky. Unikátní medicína, která už půl století dělá v Evropě zázraky, konečně dorazila do Ameriky a za nesmyslnou cenu 20 centů... Nežáde, co jsi to dal do těch levý zajedy? Podvodníku! Císař Napoleon, muž, který si podvanil půlku Evropy... Vrahu, ty Kristo! Neboštíci mě nijak netrápí. Život je sen. Aha, něco chvítí. Nějaký svinstvo. No, kde ten se tady vzal? Já tu whisky potřebuju do své medicíny. Moc prýmový zboží, nejlepší, jaký jsem měl po smrti. Svatá Marie, Matko Boží. Ne, nech si to, nech si ty svý modlitby po vlastní smrti. Buď tak hodnej, chlapče, chceš mě zničit. Nech si ty svý modlitby, nebo mě pošleš zase zpátky do ráje. A to bych nechtěl, že nejsem připravený. Ale promiňte, kdo vlastně jste? Miluj se, Davy Crockett. Jseš určitě rád, že mě vidíš, chlapče. Ale Davy Crockett je mrtvý. Vidím, že jsi o mě slyšel. Jasně, zemřel jsem nedaleko odsud. V Alamo. Moji indiánští přátelé mě pohřbili tady. A ty jsi přišel vysvobodit moji duši? Mimochodem, kdo seš? Napoleon. Tak vida. A to jsi taky mrtvej. Fakt vážně, ale já nejsem... A co děláš tady v Americe? Narodil jsem se tady, Napoleon B. Higgins je moje celý jméno. Aha, to jsou věci. Jak jsi přišel k takovému jménu? No, můj otec bojoval s francouzským císařem jako mladík. Byl kapitánem gardy a ze sentimentu k císaři mi dal tohle jméno. Co je v tomhle? Zázračný elixír pro věčný život. No, nemyslím, že by se vás to týkalo. Tahle várka nedopadla dobře. Špatně jsem odříkal formuli. Ulevuje to tělu, abych tak řekl. Mímu? Tak, to by šlo těžko. No, není to špatný. Jak vidím, chlapče, ty máš mozek. Hele, až odsud to dejdeš, kam máš na mizíno? Ještě nevím. Dostal jsem se do potíží a... Udělej mi laskavost a budeš to mít k dobru. Jde o jednu starou dámu, nedaleko odsud. Rád bych s ním mluvil. Proč to neuděláte? Kdybych se před ní objevil kdysi dávno, by byla moc ráda. Ale nebylo by to zrovna nejlepší. Je to má dobrá přítelkyně a mluví jenom španělsky.